Tak ty poprosím, jak je pošetka? Na nákladu skvělně vzala trošku za své, protože mi zabrousila do tématu, ale i to odpustím, protože těch problémů, které se vyslují kolem Evropské unie, je tolik, že si můžu dovolit možná trošku zaimprovizovat. Já vždycky, abych se na začátek uklidnil, tak odkážu na moje tři oblíbené písničky, které ale do značné míry charakterizují současnou dobu, že jo? První písnička se jmenuje Confusion Will Be My Epitaph. Druhá písnička se jmenuje Highway to Hell. A třetí je Is There Anybody Out There? A to si myslím, že vlastně tím bych mohl skončit. Možná, že by to ve prospěch celé té akce bylo to nejpřínosnější, ale na druhou stranu se pokusím to naplnit aspoň pár více nebo méně neuspořádanými větami. Já nevím, jestli název tohodle semináře je ten správný. Možná ještě před rokem bych o tom nepřemýšlel, ale já si myslím, že EU v podstatě nejde demokratizovat. Z důvodu, které tady ať už implicitně nebo explicitně zazněli u předřečníků. Možná se chtěl ten seminář jmenovat, jak by měla vypadat demokratická Evropa. Nebo v nějakém podobném duchu. Protože my žijeme v zajetí spousty věcí, o jejich existenci vlastně nemáme ani potuchy. Když se vás jednoho každého zeptám, jestli víte, kde probíhá vlastně to nejzásadnější rozhodování v Evropské unii, kde se odehrávají ty naprosté zárodky těch konečných formulací, tak možná odpovíte, že to je Evropská komise, což je chybná odpověď. Není to dokonce ani rada. A dokonce to není ani Evropská rada, byť všechny tyhle ty části se do jisté míry na té tvorbě toho prostředí podílejí. Zdaleka největší roli v tom hraje tzv. COREPER, což je vlastně výbor zástupců, výbor složený ze zástupců vyslanců jednotlivých členských zemí. Tam se vlastně odehrává skoro nejvíc. Protože Evropská rada to jsou strategické záměry, kterým prakticky nikdo, kromě novinářů, nevěnuje pozornost. Přestože vypadají tak důležitě. Už mnohem důležitější je to na úrovni rady, kde zasedají jednotliví ministři. Ale ty se řídí tím, co se dojedná na COREPER. A Evropská komise jako jistý cizorodý prvek celý té soustavě toho evropského vládnutí vlastně by měla hrát roli výkonnou, svým způsobem i zákonodárnou. Nemůžu se ubránit dojmu, že velmi zhusta tvoří inkasní místo pro výplatu zájmů nějakých exogenních mimoobčanských sil. To se nemůžu zbavit stále více a více. A celý tomu dodává jakousi demokratickou fasádu Europarlament, ve kterým se plně realizuje to, co nazývám bermudským trojúhelníkem demokracie, kde se vlastně ztrácí víceméně všechno mezi nekompetencí, leností a stranickou disciplínou. A tenhle ten poměrně tragický obraz institucionální úpravy Evropské unie je, jako vidím, že u vás vyvolává v některých pláč, tak ještě není to nejhorší. A to bude možná, to si necháme možná na jiný. Proč o tom mluvím tak obšírně? Bulharsko je zamilizovaná země, kde jsem se domů činil. Tam existuje jedno takové přísloví, vlhká voda, dobré lovíš rybkata. V základné vodě se dobře loví ryby. Teď si představte, že by
tady, řekněme, 200 let budujeme nějakou demokracii, která má nějaké instituce, které mají svoji roli v tom vyvažování s větším či menším úspěchem, s větším či menším neúspěchem. Když se podíváme na Evropskou unii tímto prismatem, tak vlastně zjistíme, že to je takové kafe uvařené z logru demokracie. Parlament nemá zákonodárnou pravomoc, ale nemá ani plnou kontrolní pravomoc v zásadě. Kdo určuje tón Evropské unie? Je to opravdu Evropská rada, čili orgán, kde se schází ty velcí šéfové, králové, předsedové vlád a prezidenti? Nebo je to ten orgán, který je schopný nejen sám sebe, ale celou Evropu zesměšnit, tak jako to udělal třeba v Bratislavské deklaraci v minulém roce? Kdo ví? Nikdo neví. Rada EU, jsou to kompetentní ministři, kteří hájí zájmy svých států. Nevím, jestliže tam má dojíždět pan ministr Chovanec, tak už musím okamžitě odpovědět, že ne. Co je Evropská komise, která je vybíraná vlastně na základě kritérií, které dokonce neodpovídají ani tomu meritokratickému principu, který se reprodukuje v Evropské komisi, čili řekněme, národ, státní příslušnost hraje mnohdy větší roli než kompetence. Nevím. My prostě nemáme v Evropské unii struktury, které by reprodukovaly demokratické principy, ať si myslíme o té demokracii cokoliv, reprodukovaly demokratické principy, na které jsou postaveny jednotlivé státy. A proto se dostáváme do situace, kdy Evropská unie nejenom, že je v demokratickém deficitu, ale v zásadě je procesu vnitřní eroze, který už se pravděpodobně nedá zastavit. Konec konců Macron, Merkelová, ale i další exoti, Farage, Wilders, Babiš, nám ukazují, že vlastně ta Evropská unie v tom smyslu, v jakém je nyní, v tom institucionálním uspořádání, v tom vyvažování těch jednotlivých sil, je neživotaschopná. Evropská unie by měla prosazovat nějaké evropské hodnoty, které vychází z jakési tradice, řekněme i náboženské, historické a tak dále. Jak byla schopná tyto hodnoty ochránit v době krize migrační, která konec konců pokračuje? Jak byla schopná je prosazovat? Tam se úplně jasně ukázalo, že krom toho, že evropské hodnoty slouží velmi často jenom jako kapesník, kterým si leští pod ty zbrojovské koncerny, tak vlastně nikdo neví, jaký je obsah toho slova. A my jsme na to zapomněli. My jsme zapomněli na to, že když těm lidem rozflákáme jednu střechu nad hlavou, takže se sem dostanou chtíc nechtíc, protože nebudou mít jinou volbu. Ani teďka si Evropská unie, potažmo její aparát, není schopná uvědomit, že jestliže budeme mít za hranicemi Evropy hladomor, a jak by bylo jednoduché se s nimi o část našeho blahobytu podělit, když to řeknu velmi odrazně, takže budeme mít stejný problém v trošku jiných šatech. Zrovna ta migrační krize ukázala i nesourodost, neschopnost a nepřipravenost jednotlivých států jakýmkoliv způsobem spolupracovat. Čili já jsem se teď vyjádřil poněkud skepticky a furt to ještě bylo málo. Evropská unie pod pláštíkem vznešených myšlenek se stala nástrojem, ve kterým se řídí demokracie. A když se vrátím k té struktuře té Evropské unie, tak se podívejte. Evropská rada, orgán, který jaksi strategicky má určovat směřování, je složená z exekutivních pracovníků.
Rada je složena z exekutivních pracovníků jednotlivých států. Komise je složena z exekutivních pracovníků, a to je hrozný mluv, kteří dokonce už nemají se státy nic společného. Čili my jsme vlastně vytvořili něco, co jakoby popírá demokracii. Teoreticky, kdyby ve všech státech zvítězilo 51% nějaká strana, tak těch 49% vlastně nemá vliv na chod celého toho. A to mluvím jenom o institucionálním uspořádání Evropské unie. A nemluvím vůbec o dalších vlivech, které na to působí. Hůrá podpora NATO, které vytváří významnou mocenskou nerovnováhu mezi Amerikou a Evropskou unii. Existence takových patvarů, které jsou oficializované, například v jednání s pošlapaným Řeckem v rámci trojky, jako je Euroskupina. Ať si přečtete 6800 stran všech dokumentů, které souvisí s Lisabonskou smlouvou, ať si přečtete stanovy Evropské centrální banky, ať si přečtete jakýkoliv evropský dokument, nikde se o Euroskupině nemluví. Není to institucionálně zachycená, reglementovaná entita, která přesto, by mohl někdo říct, a já říkám právě proto, významným způsobem ovlivňuje život Evropské unie, potažmo interních darebáckých států, jako je například Řecko. Protože Řecko pro mě osobně projekt Evropské unie skončil, když jsem viděl, jak se zachází v Řecku, které se nám před vymačká jako citron a pak se zahodí do koše, protože už nejde. Máme tam další a další nabalovaný právě ve smyslu té zatemněné, nejasné vnitřní struktury, vytvořené entity. Jo, tak Euroskupina je jasná. Je ještě svým způsobem pochopitelná a má jistou logiku, protože 19 členských států platí eurem, jo, jakkoliv to vytváří další nerovnováhy, já se tomu nechci teď věnovat, byť jsem makroekonom. Ale máme instituty, které vytvořila už krizi hluboce zapředla Evropská unie, jako je Evropský fond strategických investic. Čistě neoliberální institut, řízený zdánlivě Evropskou investiční bankou, ve kterém je v současné době při základním kapitálu 30 miliard euro nashromážděno dalších asi 600 miliard euro. Takže dohromady je tam 630 miliard euro, které mají sloužit posílení koheze mezi evropskými státy. Takže se za to budují větrné elektrárny v Německu. Já jsem pro, jo? Protože to je ekologický, ale v Německu. Německo nejbohatší stát. Německo, které konec konců výstavbou těchto elektrárn způsobuje například problémy v provozu elektrických sítí v České republice a v Polsku. Nevím. Staví se za to dálnice ve Francii. Já chápu, že z Francie chce mít nějaké státní dálnice, protože tam jsou dálnice dneska. A zároveň máme takový země, jako je Rumunsko, které je totálně dopravně odříznuté od ostatního zbytku Evropy. Chtěl jsem říct světa, nechtělost. Kde se vzalo těch 600 miliard? Těch 600 miliard je 570 miliard vložených soukromými institucemi, fondy, bankami a tak dále. 600 miliard euro není málo peněz, při ročním hrubém domácím produktu, neboli nově vytvořené hodnotě v rámci EU, na úrovni 15 bilionů, jsou to vlastně nějaké 4%. Mohlo by se říct, že to není nebezpečné. Nebezpečné to je, protože to je dlouhodobý nástroj. A my jsme viděli, co se stalo s dluhama například v Česku. A já se obávám, že podobná léčka se chystá tímto nástrojem na celou Evropskou unii, když pominu i tu problematickou alokaci.
My potřebujeme jednotnou centrální přenosovou soustavu v Evropě. Nemáme. Potřebujeme centrální železniční síť. Nemáme. Možná by nebylo vůbec špatný, kdybychom měli evropskou minimální mzdu. To se mi dělá hrozně investiční, ale je to otázka, která je v současné době velmi, velmi na stole. Možná bychom potřebovali společnou armádu, abychom se mohli jaksi odpoutat od NATO. Když na druhou stranu představa, že by byla řízená podobným způsobem jako Evropská unie, by možná mohla vyvolat strach ze třetí světové války atomové, která by vznikla omylem. Proč jsem se do toho tak pustil? Já si myslím, že z hlediska ekonomického nemá Evropská unie budoucnost, protože rezignovala na svoji základní hodnotu, na které byla postavena, a to je koheze. Z hlediska ekonomické, nemůžeme si představit, že státy s tak nevyrovnanou hospodářskou strukturou a životní úrovní budou schopný nějakým způsobem spolupracovat na důstojné úrovni. To je prostě blud, který není možný realizovat. Jediná cesta, aby mohly státy opravdu rovnocenně spolupracovat na ekonomické úrovni, je, že budou jejich ekonomiky výrazně komplementární, vzájemně se doplňující. Evropská unie rezignovala na to, aby vytvořila jakýsi, i tím, že si nevytvořila dostatek nástrojů, aby vytvořila jakýsi kompaktní hospodářský celek. Navíc jeho osudem riskuje různými neoliberálními pokusy, jako je TTIP, CETA a podobné nesmysly. Čili rezignovala na vyrovnost ekonomické úrovně, tím pádem rezignovala na vyrovnanost životní úrovně občanů, nebo životních podmínek, to určitým slova smyslu. Tím pádem rezignovala vlastně i na tu svoji základní hodnotu a tím pádem sama se to odsoudila k zániku, který dřív nebo později přijde. Já se ho možná ještě dožiju, ale vymačí zcela určitě. Jak z toho ven? To nebyl citát. Podle mého názoru existuje jediná cesta, která je rozumná, jakkoliv je iluzorní a nedokážu si představit ty delikatele její realizaci. Krok zpátky, zrušit Lisabonskou smlouvu, vrátit se k myšlence Evropské ústavy a budovat